Žádný rozumný mis nezaletí, jenom mouchy. Samé mouchy. To je zoufalství. Kůro. Na tvoje kvičení jsem tak zvědav. Kvično. Dovol. Na svál budu smět kvičením. Kvičením. Za mnou. Za mnou. Aspoň si časný dan. Potřebný písek. Je čas. Je čas. Já se musím to vytrácet. Prosím, je čas. Čím víc teče, tím je rukější. Nikdo nic moudrého neřekne. Nic hezkého neslyším. Nic pěkného nevidím. Vy nejdete na svatbu. No, dílka, pojď. Už je nejvyšší čas. A jakou svatbu? No přece to, necvičku s Veruškou Baruškou se budou brát. Vás nezvali? Tak to. Nás nezvali. A všechny ostatní pozvali. Všechny pozvali a mě kroškáče nepozvali? No to je jednání, co? No škod nás nepozvali. To nechci, už je jení, já proč si beru Veručku, U čtvrtku pod šípkovou růží tam musí mít vždycky něco extra zvláštního. Ale ona ta Veruška, Baruška, je taky taková nějaká divně zvláštní. Tam bude ona čtyřtečná, osmitečná. Tam bude radosti a veselo. Jim jdou vykrvení a výšle to šlapy. A bude se tam. A mě nepozvali. Takhle já to nenechám. Aha, ti nás nepozvali. Tak tam vtrhneme a všechno jim sníme. Vynechali nás. Takhle nás pojíme. Vynechali nás. A vtrhneme jim dort a lucerničku. Rozbijeme, aby okně neviděli. A nevěstu uneseme. A ženíka zvládíme a potom taky uneseme. Muzikanti jsou strašní ženíváci. Nic nedělají, jenom si šplikají a učitě pánku. Danetáci. Tak si jsem prožila smrčka, aby pro mě složil nějakou novou písku. A on, paní Můro, pro váš hlas, tón, ten tón. Muzikanti jsou danetáci. Jenom si šplikají. Na podívka tam
ještě neodešla noc? Ještě neodešla. A prše nebude? Prše? Dnes bude nádherný, přímo překrásný den. Ještě, že máme tu naši kouzelnou lucerničku. Bude krásný den, sláva Bůžci, krásný den. Sluníčka, paní Majko, že budete muset dát pozor, aby se do dne spáli. Jo, no tak to já běžím. Pane Majko. Thank you.
mě nebo na ní léčí. Vše pozdě, už se celý přesuš na ní léčí. No, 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 no. Co? Jo, viděla jsem, jak se s ní uklonil. Mě se s ní tak nádherně neuklonil. Beruško, díky si moje sluníčko na zemi. Ale Motýlka je tvoje sluníčko na nebi, viď? Ale buď aspoň trošku rozumná, jo? Natvičníme si náš svatý.
Motýlku, motýlku, slyšela jsi to? Slyšela jsi to, bude na mě žádný. No, teda. No. Ty mě máš Veruško ráda, víš? To určitě. Já to tvoje umělecká přítelkyně se ví mě trafní. Já chci taky slyšet na sebe slovo. Když můžeš skládat na mě, půjčeš i pro mě. Já chci tam se vás na své svatbě. Ale, Veruško, buď rozumná. Což pak ty, když ty neumíš tancovat, ty nejsi pro tady stvořená. Cože? Já že nejsem stvořená a motýlka je stvořená. Víš, máš na zádech 7 teček, jo? Ale někdy se chováš jako když jsi tam na 8. Teda, škvízlo jedno. Co? Škvízlo. A co se týče 8 tečky, nejsem si jistá, ale myslím, že už je na cestě. Ať se nic neprovedl, necítím se vině. Veruško, tak já se mi teda omlouvám. Verunko, pomoct! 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 Srdce utiš, necítíš kořist. Bude tvá. Bude. Veruško! Pojďte! Jo, skoně! Jo!
Jsme sami, opuštění, uprostřed meze, zrazení. To nemůžeme nechat. Vyhlašuji všem kropkáčům válku. Na válku je nás málo, bloučci. Už jsem všem kropkáčům vyhlásil válku. Teď zakládám stíhací četu. Zakládám stíhací četu. A přijímám přihlášky. Ano, byla jsem dobrá, ale tím už je konec. Všichni, pečudo, vyplám se s polevou. Dejte mi zbraně, jdu na ně. Vypadně! Výborně, dejte mi zbraně, já jdu taky na ně. Ano, výborně, já se také přihlašuji. Ano, dneska výborně, ano. Přihlášen. Ano, radši ho nevíte. A věřte, brouci, že dobro vždycky zvítězí. Opravdu? Ano. Když dobro vždycky zvítězí, tak proč tam budeme chodit? Kdyby nám tu srničku přinesli sami. Roučku! No, se tedy taky přihlášen. Výborně, Rado. A jsme všichni. Výborně. Ano, děkuji, výborně. Děkuji vám za důvěru. Vy našli se, broučci. Uvítání, velitele. Řad na sloupy. Přímo. Hej. A Majku, jmenujte vrchním lékařem. Tak činím. Jmenuji. Nazdá. Majko, jmenuji tě vrchním lékařem. Výborně, ano. Výborně, výborně, výborně. A mě jmenujte vrchním generálem. A zapisovatelem. Tak činím, jmenuji. Správně, ano. A to já bych měl vrchnáti. Ano, jmenuji. Jo, nemám lucerničku. No, až vítr se vezmeme. Ano, a jmenuji tě, světlo nočem. A vlajko noše, já mám taky dvě funkce. Ale já nemám bravo. Připravte, broučci, bravo. Yeah.
Bohem! S Bohem, vlastní moje! Bohem! Na zrádce myšlenky našeho ředitele. Hr, na ně! Na ně! Na ně! Na ně! Na ně! Rouči, vraťte se! Pati! Od mé mati je salopuchem kulatý kotlo. Ten musíme najít, broučci. Tady. Je, honem, honem, pojďte se! Tak onen kulatý otvor! Podle naší mapy je území, která spí východ z myší díry. Území krásky je východ z myší díry. A ty, Maruško, Beruško, pozor, teď pozor. My půjdeme po zemi a ty zajistíš naši cestu na zemi. Ano, výborně. A když uvidíš díry, bude kropkáš palouček a dvakrát dupneš a dvakrát vzukneš. Až zadupáš a vzukneš, tak my vyrazíme, oni budou překvapeni a tam je obklíčí. Ano, výborně, záva! Ticha, vypátrá, kde jsou a přijde nám to říct. A všechno my zavodíme. Ano. Zouka, zavodíme. Ano, tak. A do. A Lucerničku. Tak to Lucerničku. Si udělám. Hr, na ně, na ně. Pořád světluško. Prapor. Lezu. A ty, Benško, ty se nikde nezdržuj, honem pospíchej. Musíš tam být dříve než my. Náš život je teď v tvých rukou. Ano. Tak. Půjdu dám. Thank you.
Zázraku přírody, jak se ti to stalo? To je moje vina. Devět peček. Jednoho příroda obdaří krásou a druhý, aby se sloužil. Už by to. Ještě jsem se nikdy neviděl. Ha, ha!
Já na Berušku tak spolehl. A co? Je to zrádkyně. Nehádejte se, Berušci. Je to zrádkyně. To teda odvolá. To ne. Beruška je jako nebevý. Jo, ale on je zamračený, on to zrádky. Mějte se aspoň za jedni rádi. A co to tady? A všichni pryč, všichni pryč. A já nemůžu být dobrá, řekni, že je to kašel, že jsou to spalničky nebo zápal plíce. Nejsem dobrá, nemůžu být dobrá, všichni jsem tak. A teď, aby se to šmoučka, ním to. Thank you.
Housle nemám, berušku taky nemám, bolest mi svírá srdce i tělo. Mě už se nechce žít, já chci umřít. On opravdu umírá. No, Michael! Jo, Majka! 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 Dor! No, no ty si tady sedíš. A ta tvoje nevěsta někde trpí, úpí a trápí se. Když já už žádnou nevěstu nemám. No, Brouci, Broučkové. Jak to, že nemáš? No, protože zradila. Jaká pak zrada, že místo devíti má jen větečky? Co? Místo devíti dvě? Víte, jaká je? Víte, jaká je? Mě už se nechce žít, já chci umřít. Ale na trápáta by hrozně omezen. A kdo říkal, že zradila? Kdo? Kdo to jsi? Písko! Písko! Ano! To ono. Jak si samo se to povídala. Jo, je to pravda. Ujíždí díly darovala babučkovi zrcadlo. Nápolkni to. A to si ho sám. Ona je vědoucí, jak to víš? No vím to tak, že jsem to viděla. Pro tebe si namalovala drahou techniku a tím to opustila. Potom vás vysvobodila a já si vytala studen červená. Je mi vás let. Je to pravda. Právo zelená, rosa studená. Stejně klamala. Klamala sama sebe. Jak mohlo bych spádal písničky na nepravé tečky. Pro tebe klamala sama sebe. Ano, bála se, že pro tebe není dost hezká. Ano. Tak, a já jsem jí ublížil slovem i myšlenkou. Hrouci, řad na stoupy! A kam zase poženeme? Kdo je ochoten podstoupit cestu smrti krok před? Teď bych tady potřeboval motýlku. Ona si pořád někde poletuje a poletuje. Já zastanu tolik, co ona. Budu pracovat za dva, za sebe i za mobilku. Výborně, děkuji za proslov. Teď, kluci, musíme zneškodnit pavouka. On pořád šádá sítě, je na stráži proti nám. Kluci, za mnou, pochodem to. Na pavouka. Na pavouka. Vděčný za tu návštěvu.
kotníček. Prima, pan Zvolný obvázek. Pomoř. Konečně tady máme něco krásného. Máme tady svou krásy. Máme tady velikou krásu. Beruška leží na stole. Drovkáči tam mučí. No. A Kaňůra. Tady zbývá pozemní písničku. Není tam bude. Někde.
vycukej, vycukaj se, jo. Domluvili jsme se, že budem v myší díře tam na druhém konci. Myší díře, řekni, že dnes bude
bude nádherný přímo svatební den. Sláva.